konec září, pátek, začíná víkend a já jdu do Krkonoš. Cože? Do Krkonoš. Na konci září, když tam není sníh, když se tam nedá lyžovat. To možná napadne spoustu z vás, jenže Krkonoše si člověk může užít, i když není sníh. A dneska vám to ukážu v Grund Resortu Golf & Ski. Tak jedeme. No a jsme na místě. Grund Resort vás přivítá tímhle tím vchodem do recepce, kam se za chvíličku jdeme podívat. Celý hotel vypadá poměrně subtilně, ale na druhou stranu, a uvidíte to sami, jeho většina se skrývá tady zhruba pod tím chodníkem, to znamená pod zemí. Každopádně, když se rozhlédnete, zjistíte, že jste v Krkonoších, že jsou tady všude kopce a že je tady hezky, i přesto, že je onen zmiňovaný podzim. To, co vás možná zaujme úplně na první pohled a nejvíc, je golfové hřiště, které se rozprostírá hned od hranic hotelu až vysoko do kopců. Mimochodem, jedná se o nejvýše položené 18-jamkové golfové hřiště v České republice. Tak dost bylo výhledů, jak jsem slíbil, jdeme se podívat dovnitř. A těmihle dveřmi vás Grund Resort Golf & Ski přivítá a projdete rovnou do prostoru recepce, kde už z dálky uvidíte milou usmívající se recepční, která není úplně videotyp, tak ji necháme být. A podíváte se po lobby, kterém se ocitnete. My už ubytovací karty máme. Máme kartičky od pokoje? Ano, máme. Výborně, můžeme jít? Můžeme. Tak jdeme se podívat, jak to vypadá v pokoji. Je čas zahájit prohlídku pokoje. Je to dobrý, dovnitř nás pustí. Samozřejmě standardně, jako ve všech dnešních hotelech, použijete vstupní kartu pro spuštění všech zásuvek a vypínačů. No, můžete se podívat do pokoje jako takového. A hotelový pokoj v Grund Resortu je vlastně to, co očekáváte. Je to místo, kde se můžete ubytovat, kde se můžete především vyspat a kde si můžete užít zázemí pro svůj víkendový výlet. A to zázemí se tady otvírá oknem do krkonošské přírody. Já vím, že o tom mluvím pořád dokola a celý víkend o tom asi mluvit budu, protože výhledy, panoramata jsou tady nádherné. O tom, že se v Grund Resortu dobře bydlí, o tom už v tuhletu chvíli není pochyb, i když, těším se na to, až se tady poprvé vyspím, klidná noc v krkonošské přírodě, ale taky je potřeba jíst, tak se jdem mrknout na večeři. No a střihem jsme se přesunuli do hotelové restaurace, což bude pravděpodobně jedno z mých nejoblíbenějších míst, protože já hrozně rád jím. Akorát nevím, který jídelní lístek použít. No, tak začneme jídlem. No nebojte se, dlouho už se na mě dívat nebudete muset. Máme vybráno, budou to dvě kulajdy, jedna zvěřinová paštika, k tomu stejček, sandát, no, nebudu mluvit, budou následovat už jenom obrázky. A stejně jako jsem se střihem ocitl v hotelové restauraci na večeři, tak jsem zase zpátky na pokoji v hotelové posteli a dáme si hodinku relaxu předtím, než v 9 vyzkoušíme místní privátní výřivku. No a já vám ukážu i celý wellness. Tak jak jsem slíbil, jdeme se podívat, jak to vypadá ve wellnessu tady v Grund Resortu. Jakmile vejdete sem do těchto prostorů, uvidíte bar, na kterém si můžete dát nějaké to občerstvení, můžete tady samozřejmě posedět. Hned po levé ruce najdete ručníky, prostěradla, prostě všechny věci, které v sauně nebo v bazénu můžete potřebovat. Samozřejmě, že do bazénu nebo do těch prostor wellnessu se vchází skrze pánskou šatnu nebo skrze dámskou šatnu. Pak tady samozřejmě najdete i koše, kam můžete vyhodit použité prádlo, použité prostěradla. Já to samozřejmě vezmu pánskou šatnou, ta je modrá, předpokládám, že dánská je červená. Projdeme i prostor sprch, protože samozřejmě před wellnessem si člověk měl umýt. Samozřejmě tady najdete i toaletu a vcházíte do prostoru wellnessu. To hučení, které slyšíte, tak to je výřivka, která se skrývá tamhle za tím sklem, tam se podíváme až nakonec. Hned vedle ní najdete saunu,
které toho moc neuvidíme, protože v sauně by měl být klid a tma a mělo by se tu při vysokých teplotách relaxovat. A jakmile vyběhnete ze sauny, můžete se dostat hned k ochlazovacím sprchám. No a když kolem nich poběžíte dál, tak najdete relaxační lehátka, relaxační zónu, kolem které dojdete až ke 12-metrovému bazénu s průhledem na recepci, kterou jsme viděli úplně na začátku. Tak, tohleto... A víte co, podívám se sám na sebe v župánku slušivém. Tohleto je wellness v hotelu v resortu Grund a my se samozřejmě taky zítra podíváme ještě do té uzavřené části. To znamená třeba do masérén, protože masáž si samozřejmě užijeme. No a teď zpátky, jsem se málem zabil, zpátky do výřivky. Ráno z Grund Resortu z Krkonoš. No, pravda, vypadám asi příšerně, ale ono je totiž 7. Ale proč jsem tady? Koukejte. Tohle to jsou výhledy, které v Grund Resortu můžete vidět každé ráno. Ano, v pozadí slyšíte stroje, které se starají o místní golfové hřiště. Dneska tady totiž bude golfový turnaj, ale to vůbec nevadí. Je to prostě paráda, sice to vypadá, že bude možná polojasno, no. A já myslím, že bude pěkně, že se to vybere, to znamená, půjdu na kolo. A tak, ještě jednou, dobré ráno. No, popravdě řečeno, já se jdu ještě chvíli natáhnout. A na snídani se podíváme třeba až kolem 9. Grund Resort samozřejmě není jenom o tom, že tady budete jíst, válet se ve výřivce, válet se v bazén. No tak i když udělat to samozřejmě můžete, ale Grund Resort je především o golfu. Je tady 18-jamkové hřiště, které už jste viděli. No jo, jenže já golf nehraju. Dobře, takže Grund Resort a Krkonoše jsou hory, takže je to tady hlavně o lyžování. No jo, jenže on ještě není sníh. Takže bych šel na výlet. Jenže já hrozně nerad chodím pěšky. Řešení stojí tady vedle mě. Vyrážím na kolo a zkusím místní cyklostezky. A jak se tady jezdí? Mrkněte se. Tyjo. 13 km mám za sebou. Já jsem zvyklý každý týden najezdit zhruba stovku. Ale tyhle ty krkonošský krpály. Je to paráda. Jedeme dál. Wow. Tak tohle jsou teda prýva kopce. Schválně, podívejte se kolem mě. Zvlášť závěrečný kopec stál za to. Já zahazuju přilbu dál a se rozhlídněte kolem sebe. Jo, mimochodem, tamhle to, co vidíte vzadu, to je Grund Resort. Kam já se teď vrátím, asi se trochu umyju a hurá na oběd a užívat relaxu, protože odpoledne mě čeká sauna, masáže a tak dále. Je to dobrý, přežil jsem to, jsem zpátky. Cyklistika tady v Krkonoších paráda, i když náročná. Takže dobrou chuť, pokud právě obědváte a já jdu taky na oběd. Tak asi ne úplně obvykle jsem teď oblečený v županu a to proto, že jsem se ocitl v místní privátní části wellnessu, ve kterém najdete masážní lůžko, na kterém si můžete užít masáž, dvě lehátka, na kterých si můžete ve dvou odpočinout, lehnout, relaxovat, ale hlavně
Hlavně tady najdete infrasaunu, to znamená místo, kde si můžete užít saunování i v případě, že klasickou parní saunu neúplně snášíte. Sobota v Grund Resortu končí vynikající večeří, plným břichem, no a samozřejmě v posteli. Tak dobrou noc. Je neděle dopoledne, já už jsem po snídani, máme zbaleno, no a chystáme se odjet. Tak jaký ten Grund Resort vlastně je? Já sám za sebe musím říct, že je to vynikající místo, kde můžete relaxovat, sportovat, hrát golf, jezdit na kole, dělat prostě cokoliv, co se vám zlíbí. A všichni, kdo tady pracují, vám vyjdou vstříc. Mimochodem, Grund Resort je místo, kde zcela běžně potkáte místního ředitele, nebo třeba dokonce majitele. A tihle všichni lidi se k vám chovají jako rovný k rovnému. A takhle to já mám rád, když přejedu někam, kde je mi příjemně a kde nemusím nic řešit. A to je tohleto místo. Takže Grund Resort určitě doporučuju.